chuděra musí vylézat znovu. To se vždycky říkáte. Yeah. Yeah. Ale má to pěkné velice. Tak ať vám to všechno hodně vyjde. Dajte si na její zdraví. Děkuji. Už zapotím. Já to nechci. No já to zále do domu. Ten tam to dá. Do domu se podívat na to. Já si děkuji. A nech mají. Je. Nekuriér. Zlíže lézu. Pozdělala po nejlouk.